Osmany, my se potkáváme na vaší akci. Vy jste módní návrhář, který teď navrhl panenky, tak co vás k tomu vedlo? No, de facto je to už od moje dětství. Já jsem říkal, že když jsem si narodil, já jsem si narodil jako nemocný kluk, já jsem měl srdeční problémy a pak i různé další nemoci a byl jsem slabší. Jako, a mama vždycky se bála, mě posílala na ulice, se hrál s klukama, nebo aby si nic se mi nestalo, takže jsem si musel hrál doma se ségrou na panenky. A už jsem měl ten blížší stav s panenkama a ještě stranda bylo, jakože mama měla třeba čáty a mě se líbilo, jaký byly ty čáty jako kytičkované a já jsem bral nůžky a já jsem jich stříhal ten kus, já jsem neviděl ani, jestli to bylo správně nebo ne, ale jsem stříhal obrovský kus látka a z toho jsem dělal čatičky pro panenky. A, no a de facto mě to i pomohlo, protože to mi dovedlo na moje cesta jako navrhář, už potom jsem si stal moní navrhář, jako jsem studoval to a dokonce, a ještě ke čemu, kdy po ukončení školy jsem pracoval u moních časopise, jako dánské moní časopise, Žena a dívka a tam začalo to, že já jsem navrhoval panenky a oblečení, co se takové vystříhali a se oblíkali ty panenky, no. Takže to je vlastně nějakým způsobem i váš návrat do dětství a rád jste takhle vzpomínal. Ano, to je opravdu zpátky, ale mně se líbilo ten projekt, kdy mě oslovili, protože musím říct, že to nebyl můj nápad, jo? Mě oslovili, jestli nechci vytvořil svůj vlastní panenky jako modelky panenky. A já jsem říkal, modelky panenky, a jak by to bylo? A říkal, no, něco trošinku ve stylu Barbie, ale ta naše je o pár milimetrů klustější nebo. No, já se chci zeptat, protože ty panenky vlastně mají takový specifický rysy, jsou vlastně trošku menší jak Barbie, ne, jsou vyšší jak Barbie, tak jestli je tohle nějaký možná i váš ideál krásy? No, právě, že já jsem nechtěl, aby se stalo, no de facto nemůžeš vytvořit nebo dělat ta sama Barbína, ta Barbie už existuje, ale právě jsem si vytvořil, aby ten oblíží byl výraznější, hlava trošinku vyšší, ale já nevím přes několik centimetrů nebo kolik to je, ale vím, jako, že je tam nějaký milimetr, nebo jsou vyšší než barvy. Já, ideální panenka pro mě by byla ta, co latinská americká. Pořádně tvář, jako velký boky, pesa, takové jako ženská prostě. Ale bohužel dělají to takové, jako, že pro holčičky to je lepší do ruky a tak dále. No, jsou lidi, kteří furt mluví o to, proč barvy musí být tak hůben, ale prostě je takové dána a takové to je. Je pravda, že neviděl jsem moc panenky, které by byly plnoštíhly. A jak vůbec vnímáte vlastně tady ten trend? On třeba teďka zamířím třeba na Victoria's Secret modelky, že byly hubený, teďka vlastně jsou modelky i plnoštíhle. Jak vy tady tohle vnímáte? No, já vždycky u mě je to známo, jakože moje modelky, které já používám na přehlídky. Samozřejmě, my jako navrháře, když se objednáme modelka, musíme jít na agentura. Agentura je ta, která nám navízí tyhle ty holky. A je to trendově dělané, protože když se tvoří kolekce, ta kolekce má určitě mít. Protože to je stejná míra, co děláš přehlídka v New York, děláš přehlídka v Itálii, děláš, kamkoliv děláš, tak ty modelky mají plus minuty samé velikosti, 36, ale já používám 38 a nikdy i 40 jako velikosti. U mě je to známo, že moje modelky jsou starší, nejsou ty mladionky, juveňošky, holky, já používám starší modelky a dobrý tvář, jako čenský, jako, a myslím, že to by bylo, nebo je to správně. Samozřejmě nevidíš ty plnoštíhlé modelky. Není to ani naše vína, to je spíš marketingový, nebo já nevím, trendy, jako agentura ty prodává jenom 36, 38, takže my se musíme i s tím připůsobit. Ale neznamená to, jako, že by byli jsme proti tomu jako naplno štíhli nebo něco takového, já naopak. A já mám de facto můj klientela, nejsou to modelky. Můj klientela, já prezentuju kolekce na modelky, ale můj klientela jsou ženský, které jsou opravdu ženský. A jsou, ní teda s nimi jsou i plno štíhli, jako mají postava, který nemůžu si koupí něco po butíku, tak si to nechají na míru a takové to fungují.
Osmane, vy tady máte vlastně na představení vašich panenek spoustu maminek, Lucii Šafářovou, Alenu Antalovou, tak se vás musím zeptat, co třeba vy a rodičovství, já vím, že vy jste o tom s vaším manželem otevřeně promluvil třeba ve výměně manželek, tak se chci zeptat, jestli jste třeba v tomhle ohledu nějakým způsobem pokročili. Ne, my právě už na začátku já jsem byl a jsem chtěl mít svůj vlastní dítě, jenomže mě veslo do toho postoji otázka. Jedna z těch otázka bylo, že i když já se tvořím s manžel dítě, jako stále ten dítě nebude náš, nebo náš, bude o jeden na, protože pokud to nechám udělat se moje... A teďka kdo má lepší geny? No, to je jedna věc, ale druhá, musí spočítat, jako, že ta maminka není taky tvůj krev od krev, nebo tvůj holka, to je nositelka, paní teda bude nosit tu dítě, takže geneticky už tam dění co není tu voje. To bylo jedna věc. Druhá, že zvě se, i když říkáme, jako, že všechno je tolerantnější lidi, ještě není to na 100%, a my nemůžeme změnit to, co je dáno a reální. Dítě se narodí a se tvoří se dva osoba. A je to ženská a chlap, nikoli chlap a chlap, nebo ženská a ženská. Takže já opravdu jsem proti tomu, já mám svoje dítě, já mám tři už dokonce, já mám dva neadoptivní, já se říká, já jsem k moře a Míška dneska tady byla, viděli jste ji, tak, a to je moje dítě taky, a já ji vesu jako takové, jsou to dítě, který mám vraz, to je dítě, který s nima se setkám a pešuju s nima jako. Ale samozřejmě, je to můj názor. Každý může, já jsem koukal, že je to trendy, já říkám, že je to trendy, už jsem viděl posta gejovi, který se nechali pořídit dítě, ale to je její věc, já nemůžu mluvit nic proti tomu, to je, jestli dokážu, nebo jestli to je, ale já osobně už jsem si rozhodnul, že ne, že není to reální. Ještě se vás zeptám na léto, je tady léto, máte v plánu nějakou dovolenou, koukám, že máte nový účes. Sopane, to se hodí právě tež na léto. Na Jamajku. No, ale chystám se do Portugalsku, já jsem nebyl nikdy v Portugalsku a příští týden už lítáme do Portugalsku, budeme v Lisabon a Porto. Takže doufám, že podle co jsem viděl, mě se to tam líbí, jako uvidíme, ale to je už konečně si vemu dovolená, protože dlouho jsem čekal na to.